Ještě jednou, bratře, já si dám sníh. Chceš tu francouzskou? Jdu začínat v 1 hodinu. Hej, máš, ty. Už to máš? Jo. Takže počkej, já dám takový rozhovor, jo? Takže, je 1 hodina, začínali jsme za 10, půl 9, už jako docela dobrý, jo? Jo. A teďka se k nám připojil Kůťa. Kolik je? 1 hodina. A pokračujeme, ještě tady projdeme Plhov a jdem Drachový. Takže... Hele, já vylejzám nejvíc, jo? A mám nejmenší zadek. Tak jedem. 3. Čím začíná? Plesky. Plesky, jo. 3, 4. Plesky, plesky, po zadečku, to je naše poslání. Rádi bychom skleničku, ať nás to jíc baví. A ty tě rádi bych ochla. Ráno jsem to hrál jednou rukou. 3, 4. Plesky, plesky, po zadečku, to je naše poslání. Za tuhletu službičku, to celé zdraví. Rádi bychom skleničku, ať nás to víc baví. Máme kameru! S kamerou taky! Se vším! Ještě trošku dopřednějc. Tak to je ono. Ale je hoši. Ty začínáš. 3, 4. Plesky, plesky, po zadečku, to je naše poslání. Nás na těličku zbavit jeho zvorání. Za tuhletu službičku, to celé zdraví. Teď rádi bychom skleničku, hubičku, ať nás baví. To je jedno, jestli skleničku. Máme vlastní. Máte vlastní? Jsme složili vlastní, no. Tak dávej. To je originální. Plesky, plesky, po zadečku, to je naše poslání. Poslání vás trošku. Počkej, natoč to, Tome. Ale počkej, já ti k tomu dám komentář, já si to snad pamatuju, jo? Takže pojď sem. Nás krasavice má. Takže... Jo. Cože? To mučí. Píše písemku z Paskala. Ne, ucho ne. Jdem. Aha.